Máme tu, máme na ženskou, na hlas? No, tady. Tady máme trku. Letrka na hlas. No, nevím. Tak letrka chlasta. Ne, počkej. Tak dobrý den, vítám vás u televizních zpráv stanice Nova. Dneska s Leskou Borhilovou. Dobrý večer. A Rém Karantengem. Tak rovnou začneme. Tak máme první reportáž, ta se týká ubrousku. A je to GP se delší dobou potýkal s nedostatkem ubrousku. A my jsme to chtěli vyřešit opravdu, protože školní se razantně zvyšovalo každý rokem. A touto reportáží zjistíte proč. A zasně to. Další kauze na gymnáziu je na Palaché vyřešení. Nechastavovali jsme skrytou kameru do školy, do rohu, do koupelny. Kde jsme odhalili pana Josefa Končela, jak krade, opravdu krade, papírové ubrousky a toaletní papír. A už mám tady. Tak co, Krárko, jak bylo dneska jít a máme lumpa. Tady se dva. Dalším ožehavým tématem, které trápí studenty, je jev, který pracovně nazýváme oloupané lavice. My se nebojíme zeptat se, kdo za tím stojí. Kdo za tím stojí? Co zjistila v této věci naše neohrožená investigativní reportérka Agáta Vyjebalová? Zjistíte v následující reportáži. Dobrý večer, dámy a pánové. Obrazovek. Dnes se podíváme na výsledky kauzy oloupaných lavic na gymnáziu Jana Vlacha. Jste se nainstalovali skryté kamery a tak se podíváme, co nám prezentují. Vykonávání určité profese přes delší časové rozmezí, my tomu odborně říkáme deformace z povolání. A projevuje se to vlastně manickou touhou, každému se to samozřejmě projevuje jiné, a v tomto případě je to touhou olupovat naprosto vše, co je po ruce. Děkujeme, na viděnou. Zpátky. A další reportáž bude asi o největší kauze na naší škole momentálně. Ztráta třídní knihy, čtvrtý beta. A my jsme na to přišli. My jsme na to přišli. Je to trošku jinak. Ukaž nám. Zdá se to být téměř až nemožné, ale další z loňských nejžhavějších kauz je vyřešena. Neinstalovali jsme skryté kamery, já a ta. Po oblasti Karlova náměstí vyšli jsme uličníci Anu Koktovou, jak vyhazují třídnice Třebeta. Podívejte se s námi. Ach, to je vzdor, všechno. Oblastíku z papíru. No konečně, a ty lidi vůbec nerecyklují.
A šetám si to. Přikročit k tomu nejvážnějšímu tématem, které je v poslední době předmětem ohnivých přestávkových debat, je výše školného. To se dozvíte na TNCZ. No, to se dozvíte na TNCZ. A ale co nás čeká dnes večer od 8 hodin na nově? Vlejte věžce. Ano, potom od 22 máme zakaču slíkačku. A o 24 u těch věcí Šošenk v hlavní roli s Veronikou Sedlákovou.